Květa Pešková a Nikol Melicharová jsou ve finále a poměrně překvapivě snadno si porodili s párem Hlaváčková-Boráčová, tak jaké to dnes bylo? Já myslím, že jsme dneska zahráli velice solidní zápas, že nám to opravdu chodilo tak, jak jsme si představovali a nevím, co dodat, no, myslím, že to bylo ideální. Myslím, že jsme měli chytrou taktiku a že nám to vycházelo, jak říkala, jak jsme se přáli. Určitě být agresivní a chodit si pro ty voleje, nedat jim šanci se dostat do hry, vzít jim ty křížové údery, to byla taková ta taktika. Konečně si zahrajeme na center kurtu a budeme domácí, nebudeme mít domácí na druhé straně, tak je to ideální. Nikoli, jak se vám hraje s Květou, která nestárne a je pořád mladá a hraje pořád skvěle? My jsme si dělali legaci, že jsme stejně starý, jestli si to jenom přehodíš, ale ne, jako skvělý, ona je úžasná a zná tu hru tak skvěle a já se od ní tolik učím a fakt jako ráda s ní hraju. Tak my už se známe, že přece jenom tak 3 roky asi, bych to tak řekla a určitě jsme se tak obě dvě prokoukli a viděli, že ty naše styly jdou dohromady, že si vyhovujeme a já potřebuji tu velkou hráčku vedle sebe a skoro vždycky jsem ji měla, je to pravda, ne? Takže to neměním.